současné době jsou daně až příliš rovnostářské a neumožňují rovnou příležitost pro všechny. David Klimeš je novinář, který se zabývá ekonomickými tématy a dnes píše pro aktuálně.cz. V jeho knize Jak provodit Česko jsou nápady na různé reformy. Jednou z nich je nápad, jak změnit daňový systém tak, aby se zvedl podíl čisté mzdy z nákladu práce a zároveň přeskupit ostatní daně tak, aby dávali větší smysl. Vzoreček je to docela jednoduchý. A se rovná B plus C plus D plus E plus F plus G. Za A je snížení sociálního pojištění placené zaměstnavatelem. Tohle zvýší tu mzdu. B je zrušení daňových slev pro zaměstnance, například děti nebo manželku či manžela. C je snížení výdajových paušálů a změny pojistného pro OSVČ. D je změna majetkových daní. E je zrušení snížené sazby 10% daně z přidané hodnoty, která je nesystematická. F je změna firemních daní s cílem zvýšit investice. G je možnost poplatníka si vybrat, kam část svých daní pošle, například pro místní nemocnici. Tohle je takzvaná asignace. No, a co tím získáme? Za prvé, podnikání by bylo lehčí, protože by u mnoha pozic byla hodnota práce vyšší než náklady a tím by se mohlo zaměstnat více lidí na částečný úvazek. A tady za druhé, pomohlo by se svobodným matkám a seniorům, kteří chtějí zůstat aktivní, protože obě skupiny tyto úvazky využijí nejvíc. Za třetí, umožní lidem návrat z šedé ekonomiky zpět do systému, tím, že už se tolik nebude danit levná práce. A za čtvrté, nastartujeme staronový motor české ekonomiky. A to jsou investice firem. Ať už jsou to domácí nebo zahraniční. Tyto firmy sice budou platit nižší daně, ale investují víc peněz do pozic, které odvedou větší daně. A nakonec získáme možnost podpořit naše okolí přes asignace a budeme se víc starat o tom, kam spějeme jako společnost. A co tím ztratíme? Možná ztráta se týká dvou věcí. Jednak majetkové daně a jednak zrušení různých slev a odpočtů. V současné době má mnoho lidí dvě nemovitosti. Svůj dům či byt a chalupu. Změnou majetkových daní se může stát, že by lidi přišli o chalupy v atraktivních lokalitách, jako třeba Krkonoše. Nicméně by se změnou daní mohla zastavit bytová krize v velkých městech. O tom více v dalším videu. Výpadek různých slev se ale dá nahradit cílenými programy, u kterých lze lépe měřit efektivitu. Například stravenková karta od státu, nebo pak rovnou bezpodmínečný příjem. Dalo by se to ještě nějak zlepšit? V současné době horní 1% nejbohatších poplatníků, tedy vlastníci a ředitelé velkých firm a někteří specialisti, platí na daních méně, než kolik by proporčně odpovídalo jejich příjmům. Skupina IDEA navrhuje daň z příjmu 40%, pokud mzda převyšuje 4násobek průměrné hrubé mzdy. I když se to může zdát jako radikální, tak se cíl dosáhne i jen tak. Nicméně, pokud by se uskutečnily návrhy Davida Klimeše, tak je možné, že by ani tohle nebylo potřeba. Díky za pozornost, napiš, co tě naštvalo a zmáčkni to červené tlačítko.